Co je dneska za den? Chváliť Hospodina. Dneska je deň, kdy máme uctívat a chválit živého Boha. Matujeme? Boží slovo říká, 7. den dejte Hospodinu. Všechno zanech a tvůj dům, to seš ty, má dnes chválit a uctívat Hospodina. A proto děkujeme za jeho milost, že dnes jsme se mohli dostat do jeho domu. Amen. Ale než začneme tuto službu, chci ti Pán říct. Nevím, s jakou dneska si přišel. Nevím, s jakým očekáváním, nebo s jakým trápením. Nevím, čím tvůj život si dnes prochází. Možná máš velký trápení a možná s něčím bojuješ a neumíš nad tím vyhnat. A možná se trápíš a říkáš si, jak mám žít ten dobrý život. Možná si říkáš, jak mám vlastně já žít. Ať dělám, co dělám, nijak to nefunguje. Chci ti říct, už to, že dnes si přišel do domu Hospodina. Chci ti říct, už to, že dnes si přišel do mého domu, už dnes si vítěz. Protože ty, když budeš přikázat Hospodinu, ty budeš přikázat Pánu Ježíši, on z tebe vždy udělá vítěze. To, co je u lidí nemožné, tam, kde u lidí cesta končí, on říká, já jsem cesta, já jsem cesta. Lidi staví hradby, Ježíš staví mocný. Dnes jsme v jeho domě. A já ti chci říct, je úplně jedno, odkud jsi, jedno, co jsi udělal. Bůh je dneska tady. Všechny okovy a řetězy dnes musí padat. Všechno, co zužuje a ničí tvůj život, dnes bude padat. In Jesus name. Proto dnes, Pane, se skláníme před tebou, Bože. A vyznáváme, Bože, že jsme hřešní. Odmúgame ke nevoláme rybiny, Ježiš. Prosíme tě, Pane, veď tuto službu bez slíba. Každý reťaz, Pane, který je, Pane, člověk s tím svázaný, Bože, rozvaž to. Osvobod každého z nás, Pane, který je s něčím svázaný, Pane. Tvoje slovo hovorí, Pane, že pre tebou musí všetko prochlaknúť, Pane. Každá bytosť musí vyznať, že ty si jediný, ten veľký Bůh, Pane. Každá choroba, každá závislosť, každé šípy, ktoré byli vyslaní na naše životy, musí padnúť ve jménu Ježíš. Bože, ženy, dnes chváliču, Pane, dnes sú vedení, Pane, nie bruchom, ale duchom. Poženej, Pane, tento národ, Pane, svým slovem a tvojou prítomnosťou, Pane. Dotýkaj sa nás, Pane. Pane, ale dotkni sa našich srdc dnes. Vlož svoje sveté ruky do nás. Odezdávame všetko do tvých rúk, Pane. Máme čas pre seba, Bohu. A sa dá sa ne tire vás na Ježiš. Ker tiri bučia da dive smeka na Pane. Oslavi tu Ježiš. Zdávame ti chválu a slávu, Pane. Zdávame ti chválu, Ježiš. Nech je slávené tvoje meno skrze túto službu. V menu Boha, Pána Ježiša Krista.
И Бог Твоя сила. Божье слово. Tu
Ja to cítim. Preto chválim čistého srdca, čistou mysli môjho Boha. Môj Pán, môj Kráľ je Ježiš Kristus. Spomeň si na to, čo spravuje Ježiš na kríži pre teba, pre mňa. Vydal svoju vzácnu krv, ktorá nebola zaplatená žiadnymi drahokami, žiadnym striebrom, ale Ježiš zaplatil svojím životom. Amen. Nie si rád, že sa toto mieste bol slave. Ja som povedal vec, daj Bohu slávu na toto mieste. Dajme ešte jednu slavu, poď. Halleluja. Daj si slavu teraz sám za seba, že si tu dnes, na toto mieste. Amen, halleluja. Že zima je problém, že horko je problém. Tak voda. Halleluja. Dobré, voka. A voka. Pokoj vám. A tebe prav. Šalom. Halleluja. To je dnes v očekávaní.
Haleluja. Pokoj vám. Chci ti říct, že jsi na dobrém místě. Chci ti říct, že to, co jsi si napsal správnýmu Bohu. Chci ti říct, že nikdo z nás tento problém, který tu vidíš, tolik proze, my to nevyřešíme. Ani ty. Ale je tu jeden, který to může vyřešit. Je tu jeden, který má moc vzít a zlomit každý řetěz. Je tu jeden, který může uzdravit. Je tu jeden, který tě může přenést z toho světa do toho posvěcovaného světa. Chci ti říct, že dnes je den, aby si pustil každý problém. Dnes je ten den, aby si vše dal na stranu a nechal Boha, Ježíše Krista, aby konal ve tvém životě. Amen. Církev, pojďme, postavme se. Izajáš 59 od 1 se píše, hle, ruka Hospodinova není krátká. Takže ruka Hospodinova není krátká, aby zachraňovat nemohla. Jeho ucho není zalehlé, aby neslyšelo. Chci ti říct, že Ježíšovo ucho není zalehlé a jeho ruka není krátká. Ale to znamená, že když jeho ucho není zalehlé, tak on je připraven naslouchat na tvoji prosbu. Takže ty si myslíš, že třeba Bůh ví už dopředu, co já budu žádat. Bůh ví dopředu, co potřebuju. Ne, Bůh chce, abys to vyslovil. Bůh chce, abys mu to vyznal. Aby on mohl natáhnout tu ruku, která není krátká, a vytáhnout tě z té vody, víš? A proto já tě dnes prosím na této místě, nemárný časem, neříkej příště. Nebo ty nevíš, či bude to příště. Ty nevíš, či přijde Ježíš zítra, dnes a právě teď. Ty to nevíš, ani já to nevím. A proto jestli můžeš dnes pustit jakýkoliv problém, jakýkoliv problém ve svém životě, nebo nemoc, nebo něco, co máš ve svém životě, co tě brání přicházet a přistupovat ke Kristu. Pust to dnes a napoj se na Krista. Protože on tu je připraven, jeho náruč je stále otevřená. On je připraven tě objat. Amen. Haleluja. Máme tu víru? Víš, když se za něco budeme modlit, potřebujeme k tomu víru. Já věřím, že Bůh už ví každou prosbu na této místě. A proto rád bych to udělal dnes jinak, než jak to obvykle děláme. Amen. Pastor, může se modlit za této. Tomáš, modlit se za této. Každý, kdo dostal lísteček, chci, aby si zavřel své oči. A právě za to prosbu, kterou máš právě dnes ve svých ruce, vydej to Bohu. Víš, a jestli jsi nenapsal prosbu, tak vyznej, co chceš odeslat Bohu. Nebo on je tu na této místě. On je tu a on čeká. Amen. Pojďme vstoupit do té přítomnosti. Pojďme se
se napojit na Pána. Nekoukejme doleva doprava, ale zavři své oči a napoj se na Krista. Může? Církev, jsme připraveni? Amen. 2 lidi jsou připraveni? Církev, jsme připraveni se napojit na Pána? Haleluja. Tak pojďme zavřít všechny své oči a začít se modlit, začít vydávat každou prosbu a každou modlitbu. Amen. Haleluja, Pane. O Pane, my k Tobě přicházíme, Pane, a prosíme Tě, Pane, aby dneska Ty jsi byl ten, Pane, který vezme, Pane, vše, Pane, do svých ruk, Pane. O Pane, my se modlíme, Pane, za každou prosbu, Pane, která dnes, Pane, byla vydaná, Pane, pro Tebe, Pane. Nebo tam, Pane, ve svém slově, Pane, říkáš, Pane, že má ruka, Pane, není krátká, Pane, ale je vysoké, Pane, a Pane, já Tě dnes, Pane, prosím, Pane, až na co, Pane, dnes, Pane, na prosbě, Pane. O Pane, já Tě prosím, Pane, že Ty jsi, Pane, učí, Pane, to, Pane, na co žádáme, Pane, o Pane, já Tě prosím, Pane, za světost, Pane, já Tě prosím, Pane, za světost, Pane, aby nás, Pane, zbežili,
Koho som nepozdravil, rád ťa vidím, môžeš sadnúť. Je čas dávania, ktorá dáva cirkev. O, tie ruky ako sú hore, sláva Pánovi. Aspoň jednu dajte, aspoň jeden. Halleluja. Viete, jedného poznám, ktorá dáva, a on sa volá Ježiš Kristus. Už dal všetko, ale aj dneska chce naplniť tvoje potreby. Koľko veríte, že tie prosby boli vypočuté? Koľko veríte, že Boh už je to na oltári a Boh sa už o to stará? A čo si myslíte, čo potrebuješ tomuto? Aby si vedel dávať. Samozrejme ochotné srdce, ale čo ešte? Lásku. Lásku. Amen. Kto to povedal? Nech ti Boh naplní tvoje srdce s láskou, pravá. A nech tá láska teba preteká a každého sa dotýka. Chcem vás pozbudiť, že dávanie je dobrá vec. Môžeš to spraviť? Som ako nejaký chválič. Raz jedna. Kto to vyrobil? Amen. Dobre to máš. Dobre to mám. Chcem vás pozbudiť s jedným takým príbehom, že bola jedna žena, ktorá je kresťanka. A táto žena bola vdova. Táto žena bola vdova a chodila do cirkvi. Ale bola verná v desiatkoch. A raz sa stalo, že bola doma, sedela doma a dostala svoju výplatu a teraz sadne si za stôl, dal svoje peniaze na stôl a prvá vec, čo urobila, čo si myslíte, čo bolo? Dala na bok svoje desiatky. A teraz ostatné s tým začala kalkulovať toto sem, nájom, elektrika, všetko, čo potrebuje človek a potom chytia a toto mi zostalo na celý mesiac. A hneď v duchu a hlave myslela, že idem vytáčať telefón moju mamu, musím si požičať peniaze. Ale kvôli jednej veci, lebo bola verná, Boh ku nej prehovoril. A hovoril mu Boh, že polož ten telefón. Ja sa o teba postavím. Neviem, že ako sa to finančne, ale možno, že niekto potrebuje teraz požehnanie. A kvôli tomu som povedal, že to vieruj bude potrebné, lebo táto žena vedela. Viete, keď máš rodinu, máš deti a musíš čo platiť, tak si dáš tú otázku, ja mám zodpovednosť. A nemôžem iba tak sa nestarať o svoju rodinu. Ale táto žena začala dôverovať Bohu. Viete, čo sa stalo? Do budúcna z ničoho nič mu zaklopali na dvere, priniesli mu peniaze, prinášali mu nákupy. Požehnanie tak pretekalo z jeho domu, že tá žena robila svedectvo. Vieš, neviem, ale jednu vec viem, že v našej cirkvi sú ochotné srdce, ale peňažky nie sú. Viete, prídu sem cudzie pastori a Boh im zjavuje jednu vec, že naša cirkev je chudobná. Dokedy v tom chceme zostať cirkev? Dokedy chceme naozaj povedať, že áno Bože, milujem ťa, dám ťa, ale tie peniaze mi chýbajú. Chceš mať nadbytok? Boh chce? Otázka je, či ty chceš mať nadbytok. Boli dvaja chlapi a modlili sa k Bohu. Pane, požehnaj mi auto, ja neviem chodiť do cirkvi, ja chcem chodiť. A jeden si pýtal Škodovku. A keď prišiel do cirkvi, tak prišiel aj druhý brat a mal Mercedes. A hovorí, skade máš Mercedes? Ja som sa modlil Bohu. Hej, a dal ti? No ja som sa tiež modlil, nedal Škodovku. No ja som sa modlil za Mercedes. Vieš, pýtaj od Boha požehnanie, aby táto cirkev tiež mohla byť požehnaná skrze teba. A preto, keď sa modlia, pastori, duchovne, im je ukázané, že Boh dneska chcel riať požehnať na túto cirkev, a on ťa postaví na nejaké miesto, ty sa z toho necúvaj. Niekde inde. Stojí tam, lebo to požehnanie prichádza tam. A neviem, aká je situácia tvoja, ale môžeš mať aj pripravené nejaké peňažky, ale Boh chce, aby si to dala z vierou. Potrebuješ ochotné srdce. A o cirkev sa Boh postará. Ale tvoj život tiež chce zmeniť. Chce, aby si mal požehnanú prácu. Chce, aby si vedel žehnať. Chce, aby v tvojom živote naozaj sa nastalo to, že tvoja ľavá ruka nevie, čo robí tá pravá.
že vieš tak žehnať, že nemusí sa doma hľadať s manželom, ja som dal všetky peniaze do cirkvi. Už som aj toto počul. Takže dneska tak sa postav a zober to, čo chce dať Pánovi do svojej ruky a budem sa modliť, ak nemáš, skade to tečie, ale Boh ťa postaví na to miesto a potrebuješ prácu, ktorý budeš poženaný, aby si dostal tú prácu. Za to sa budem modliť, amen. Daj si to do tej pravej ruky, čo mám prinistané. Máš to v tej pravej ruke? Yes. Mám teraz vidieť to. A nech je to naozaj zo srdca pre Pána. A keď nemáš, ani to není problém, aj tak zvini tú ruku. Ty, čo nemáš, zvini tú ruku. Teraz tam položí svoju vieru. A povieš, že Pane, viackrát už nechcem mať prázdnu ruku. Pane, viackrát môj hrniec nebude prázdny, lebo Ty si môj Boh a Ty sa postaráš o mňa. Oče, my Ti ďakujeme za to, že dneska môžeme prinášať svoje dary, Pane, svoje desiatky, Pane, do Tvojho domu, Oče. Lebo vieme, Pane, že Ty sa o nás postaráš, Oče. O, Pane, ja sa modlím, Pane, prišiel, Pane, prelom do životov, do rodín, Oče. Tam, kde, Pane, sú nedostatky, prišlo hojnosť, Oče. Lebo Ty si Boh, Pane, taký, Pane, čo si bohatý, Oče. A my sme Tvoje deti, Oče. A, Pane, my práve teraz prenášame, Pane, tie múry, Oče, chudoby, Pane, a prehováme do svojich životov, Pane, že sme bohatí, Oče. Že, Pane, na všetko, čo položíme svoje ruky, to bude požehnané, Oče. A ja žehnám našu cirkev, Pane. A ja káram chudobu na tomto mieste, ja káram nedostatky na tomto mieste, ja to vyjazujem od pomene Ježiš a prehlasujem, Pane, že Božie deti sa majú dobre, Pane. Že v Tvojom dome je, Pane, chleba, Oče. V Tvojom dome je olej, Oče. V Tvojom dome je sol, Oče. A my Ti ďakujeme za to, Pane, že práve dneska, Pane, sa budú meniť naše životy, Oče. Lebo s vierou pristupujeme, Pane, a všetko, čo zasieme, Pane, to je tá pravá pôda, Oče. Čo, Pane, vyrastie, Pane, 30, 60, 100 násobov na Tvoju slávu. A všetci povieme, amen. Amen. Môžete bezpovať. Halleluja. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. A jeho slavný hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. A jeho slavný hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov. A svetí sa oči otvoria, ruky budú počuť jeho hlas. A kroky budú stáť, za dušu pracovať, a deti budú spievať. A svetí sa oči otvoria, ruky budú počuť jeho hlas. Kroky budú stáť, za dušu pracovať, a deti budú spievať. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. A jeho slavný hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. On je silný Boh Izraelov. Jeho slavný hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov. A slepí sa oči otvoria, a ľudí budú počuť jeho hlas. A kroky budú stáť, za dušu pracovať, a deti budú spievať. A slepí sa oči otvoria, ľudí budú počuť jeho hlas. Kroky budú stáť, za dušu pracovať, a deti budú spievať. Marko tady zůstane a vy si můžete sednout ostatně. A ještě zaspíváme jednu chválu. O vás máme cyklo. Please. Ještě znovu chvíľku stát, prosím. Ještě jednu chválu, pak si sedneme. Haleluja, Bohu žijeme církev. Haleluja, sláva Tobě, Ježiš. Tobě, Ježiš, že jeho ruka nie je krátka.
krátka. Kopančal, lesko vás na necikno. S náma tu Ježiš. Pane, my veríme, že Tvoja ruka není krátká, Pane. Veríme, Pane, že Tvoje ucho není hluché. Že Ty počuješ aj toho najväčšieho, Pane, toho najnešnejšieho. Že Tvoja ruka dokáže vytrhnúť z každých problémov, Pane. O vás, ledem lesko na necikno. Yes, Lord. Te sa sareu tu. O vás, ledem lesko na necikno. O vás, ledem lesko na necikno. O vás, ledem lesko na necikno. Sa stiaľal tu. Te sa sareu tu.
ťa mohlo uzdraviť. Vesel. A poď sa so mnou modliť za slovo Boží. Modliť sa so mnou. Chce dneska niekto získať slovo? Chce dneska niekto pokrm Boží? Hý, hadevaj, koľko kamel, máro, leta dnesko. Sú tu lidé, ktorí sú hladní po jeho chlebu. A znova sa modlím to vaško. Delo. Žehni dela ti olav. Buď, Pane, mi milostný dnes a prehovávaj, Pane, do našich srdc, Pane. Zove to od začiatku až do konca, Pane. Nech, Pane, poznáme, ako žiť, ako chodiť. Pane, ja ťa prosím dnes, nech Tvoje slovo zasáhne každého z nás. I každého, kto sa bude pozerať, Pane. Sedaj a Ty nevasta, Ježiš. Odstup meno našeho Boha Pána Ježiša Krista. Amen. Oh,
naší kázně, jak vést vítězný křesťanský život. Jak vést vítězný křesťanský život. Mám pro vás otázku, církev. Poznáš svoji pozici v Ježíši? Poznáš svoji identitu v Ježíši? Jo, alebo jo? Poznej svoji pozici v Ježíšovi a jeho autoritě a žij podle toho. Jestliže jsi mi řekl, že víš pozici a identitu v Ježíšovi, tak musíš podle toho žít. Byli jsme vykoupeni ze satanovy ruky. Víš, slovo Boží říká, že nemám vykoupení, ale my jsme byli vytrhnuti. Ježíš přišel a vytrhnul nás ze satanovy ruky. Chci, abys na to nikdy v životě nezapomněl. V Ježíšovi máme úplné definitivní vítězství. Kdo mi na to řekne amen? Že v Ježíšovi máš úplné vítězství, ne poloviční. Nejenom trošku, ale úplně. Celé vítězství, nebo on dal celý svůj život, on dal celé své tělo, jo, celá krevná mělita. Nejenom trošku, nejenom málo, ale všechno dal. Bůh dal svého jediného syna. On jich neměl 10-20, dal všechno, co měl, aby ty a já si žil vítězný život. To mi řekne amen. Zjevení Jana, můžu přečíst? Jo nebo jo? Dneska bude další kázeň. To znamená, že Bůh napekl mnoho chleba. Oh, haleluja. Zjevení Jana, 12. kapitola, 10 a 11. Můžu číst, církev? Tu jsem uslyšel hlasité volání v nebi. Od nynějška patří vítězství, moc a královská vláda našemu Bohu a panování jeho pomazanému. Neboť byl svržen žalobník našich bratří, kteří na ně žaloval před naším Bohem ve dne i v noci. Oni nad ním, tam je oni, oh haleluja, nejenom on, ale oni, Otec, Syn a Duch. Oni nad tím zvítězili beránkovou krví a slovem svého svědectví, protože nemiloval svůj život natolik, že by se zalekl smrti. Povedz se mnou. Amen, aleluja. Oni zvítězili. Oh, haleluja. Můžu cítit? Oni zvítězili. Kdo oni? Oni zvítězili. Oh, haleluja. Oni zvítězili. Protože beránková krev. Protože jeho krev, jeho skutek, jeho oběť je dostačující na to, aby ten největší hříšník povstal a řekl, jsem ty, oh, haleluja, jsem vítěz. Co jsem tady napsal? Buď neustále plný Duchem Svatým. Vykřičník tam. Víš, já si dělám takový hezký vykřičník, já nedělám jeden nikdy. Vždycky dělám 3. Otec, Syn a Duch. Buď vždy plný Duchem. Ne
duchem smilstva, duchem žaloby a duchem neviem čeho, ale duchem svatým. Ty a ja potrebujeme byť stále plný ducha. Když nebudeme plní, ty a ja pak nebudeš vítěz. Když nebudeme v moci a v duchu svatým, budeš chodiť z prohry do prohry. Ale toto zaslíbení není pro tvůj život. Toto Bible neříká, tam se nepíše, že máme prohra, tam se neříká, že já mám být mrtvej, tam se říká, že on přišel, abych já žil, abych byl vítěz. Ale abych toho docílil, já potřebuji žít v duchu. Něco, co ti bylo dané, hej. Něco, co nemusíš zaplatit. Hoďte Variko Pena, na nema najcilové, hoďte cinav. Toto je free. Zadarmo. Každý, kdo přijde k němu. O, je jedno, jaký jsi. Či jsi špinavý, či jsi voňavý, či jsi velký alebo malý. Každý, kdo k němu přijde, dostává dar Ducha Svätého. Vážme si toho, co jsme dostali. Neberme to na lehkou váhu. On tam je, hej, v tobě tam někde dole je. Možná ho zahrabal svými věcmi. Ale chci ti říct, je tam. Potřebuješ postat ve víře. Amen. Potřebuješ postat a říct, už dost bylo trápení, už dost bylo tohohle života, ve mně je život. Povstaň této víře. Proto duchos ledevesko. Zůstaň Duchu Svatým a choď v duchu a moci. Ne žádosti těla. Nechoďme z žádosti těla. To, co tělo chce, to, co oči vidějí. Tam se zastav. A řekni, já nechci chodit v žádosti. Můžeš se mnou říct, já nechci. Ozno. Hej, chci, abyste všichni po mně pokorali. Já nechci a nebudu chodit v žádosti těla. Amen. Pojď se mnou Efeským. Efeským 5. Efeským 5, 15 až 21. Můžu číst? Dávejte dobrý pozor. Komu to říká? Ale mě. Nám to říká. Dávejte dobrý pozor. Bratři, jak se máte chovat? Ne jako nemoudří, ale jako moudří. Dobře využívejte času, protože žijeme ve zlých dobách. Nechovejte se tedy nerozumně, ale mějte na mysli, co je vůle Páně. Neopíjejte se vínem, vede to jen k výstřednostem, ale dejte se naplnit duchem. Když mezi sebou mluvíte, užívejte slov ze žalmů, chvalospěvů a duchovních písní. Ze srdce zpívejte a hrajte Pánu. Děkujte stále Bohu Otci za všechno ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Podřizujte se jeden druhému z úcty ke Kristu. Pojď se, amen. Jak se máme chovat? Máme se chovat dobře? Víš, 16. verš je krásný. Dobře využívejte času, protože žijeme ve zlých dobách. Potřeba využívat dobře čas. Je potřeba využívat čas, který ti byl daný.
pánem času? Jsi pánem času? Nebyla vojna. Já říkám, že nejsem. Já nejsem pánem svého času. Můj čas má v rukou Bůh. Ale na tobě je ten čas, který ti byl daný, co s tím uděláš. Víš o tom, že každému z nás byl daný určitý čas. Nejsme pánem času, ale na nás je, jak se rozhodneme tento čas, který ti byl daný, využít. Víš o tom, že Boží slovo říká, že Ježíš, když chodil po této zemi, když ty vstával, když se začalo rozednívat venku. God bless you, Ferdo. Znám jeden příběh u Bibli. Řeknu, jednou jsem ho dával, ještě Dušan byl u mě, starý pišta, a to jsem přečetl a řekl jsem jim, ať mi dají výklad. Wow, teď mi to ukázalo. A tam se píše, Ježíš stál, když se rozedníval. Vzal si židli a posadil se u břehu moře. A to je jeden verš. Když se rozednívalo, Ježíš stál, vyšel z domu, vzal si židli a dal si přímo tam, kde byla voda. Na okraji. A slovo tam pokračuje a během chvilky tam začali chodit děti. Sedl si a začal sloužit. Víš ty, jak už se začalo rozednívat. První věc, co udělal, vychází z domu, dal si židli k vodě, co mi počúval dobre. Dal si židli k vodě a rybinu skáčal do sítě. Jak ty využíváš čas, když ráno staneš? Už to, že ráno si vstal, Bůh ti dal život a milost. Jak ty využíváš tento čas? To patří na mě, já rád dlouho spím. Pro mě ráno je 12:01. Ale zase později chodím spát. Ale to mě neomlouvá. Už mám stávat, když se rozedním. A mám činit vůli Boží. Den má kolik hodin? 24. Kolik? 24? Můžu? Den má 24 hodin. A vy, co nemůžete být bez práce a chodíte do práce, měl bys být 8 hodin v práci, je to tak? My, co spíme rádi, bychom měli spát 8 hodin najvíc. Takže 8 hodin spíš, 8 hodin pracuješ, to je 16. Ještě mi zbývá 8. A já se bavím o těch 8 hodinách, které ti vlastně jakoby zůstává z toho dne. Kolik toho věnuješ Bohu. Pak mi řekneš, že já musím 2 hodiny minimálně být s rodinou. 3 hodiny musím, já nevím, co dělat. A pak vlastně zjistíme, že nemáme čas na Bohu. A teď mi poslouchej dobře, kam tím jdu. Pointa je v tom, že když pak nemáš čas na Boha, tak se pak nediv, v jakém stavu jsi. Když nebudeš mít čas na Boha, tak se pak nediv, v jakém stavu se budeš nacházet. Boží slovo říká,
máte čas. Je málo času. Každý čas, který ti byl daný, vykupuj ho na Boží slávu. Každý čas ty můžeš chválit a uctívat a sloužit živému Bohu. Raduj se z té milosti. Křižuj svoji hříšnou přirozenost. Pojď se mnou, Galackým 2:20. Můžu? Už nežijí já, ale žije ve mně Kristus. Avšak tento život v těle žiju ve víře Božího Syna, protože On mě miloval a za mě se obětoval. Jak začíná tenhle verš? Už nežiju já. Opakuj po mně, už nežiju já. Ale Kristus ve mně a já v něm. Ty už nemůžeš přece hříšně žít. Ty už přece nemůžeš dychtit po tělesných žádostech, po hříšných věcech. Však slovo říká, už nežiju já, ale Kristus je ve mně. A jinde se píše a já v něm. Minule jsem měl mužský stretnutí, vyučování a tam jsme se vyučovali, co znamená Ježíš ve mně a Ježíš a já v něm. To on, že je s tebou, o tom není žádná. Nebo jeho slovo to říká a zaslibuje a budu s váma po všechny dny vašeho bytí. Ale otázka je, či my jsme s ním, či já bych sam Andreleste, či my jsme v něm. Hej, jestli jsi v něm, tak musíš žít posvěcený život. Musíš žít ten čistý a spravedlivý život. Život plný lásky, plný odpuštění, plný dávání, dobrého charakteru a dobrotění. Jestliže jsi v něm, tak musíš být v jeho systému, v jeho charakteru, v jeho myšlení, v jeho chození, v jeho dýchání a mluvení. Křižuj svoji hříšnou přirozenost. Vyznáme tento verš Galackým 2:20. Už nežiju já, tím křižuji sebe. Svoji hříšnou přirozenost. Už nežiju já. Zapírám sám sebe. Už jsem mrtvý, už jsem měl pohřeb. Ale narodil jsem se znova. Ve jménu Ježíše. Už nežiju já, ale Kristus ve mně. Další bod. Měj pravidelné společenství s ostatními bratry a sestrami. Židům 10:25. Můžu? Neopouštějte naše společné shromáždění, jak to někteří mají ve zvyku, ale navzájem se povzbuzujte, a to tím spíše, když vidíte, jak se ten den blíží. Tak, podobenství. Už jsi někdy jedl med? Už jsi jedl med? Víš, kolik práce to je, aby se dostala jedna lžičku medu k tobě? Víš, kolik práce to obsahuje, aby si dostal lžičku medu? Víš, kolik včel? Co všechno musí udělat, aby se ke mně dostala lžička medu? Hodně věcí. Ale vím jedno.
kde je med. Počúvaš ho? Tam, kde je med, včely přiletí. Nerozumíš mi? Tam, kde je med, včely přiletí. Lebo sú závislí na tomto medu. Chci, aby si vnímal toho, ten med, Ježíš Kristus. Společenství. A ty včely jsme my. A jsme závislí po tomto medu. Chceme ho víc a víc. Chceme s ním pracovat. Chceme se v něm koupat. Chceme tam být. Proto nezapomínejte na to společné shromáždění. Neopouštějte to společné shromáždění. Jak to mají mnozí ve zvyku. Proč? Protože tam je med. A my ho potřebujeme. Kdo ví o tom, že med je antibiotikum? Kdo ví, že med je velmi účinná látka, která dokáže uzdravit hodně věcí? Jak se to jmenuje, když máš ty bradavice? Jak se to bradavice? Kluk měl bradavici na noze. A moje žena mu dala na to med. Večer, ráno jsme vstali a už tam nebylo. Odpadlo. To co dokáže med? Teď mě poslouchej dobře, wow, ty jsi dobrý, pane. Ta bradavice tam neměla co dělat. Mám tvoje amen? Na ty noze, ta bradavice, tam mají být prsty. Tam nemají být tady ty věci. Ty med, co udělal? Odstřihnul to, co tam být nemá. To dělá med. To nedělá Ježíš, odstřihne z tvého života to, co tam být nemá. Ale ty se musíš dostat k tomu medu. Ty musíš pustit ten med k sobě, aby odstřihnul věci z tvého života. Tak jako odstřihnul bradavici ze synového nohu, z mého syna nohu. Tam, kde je med, včely přilétají. Čo máte? Můžu něco silného? Přeruš spojení s těmi, který by tě táhli zpět do hříchu. Když jsi slabý, přeruš spojení s nimi. Však tě budou stále tahat tam, kde nechceš být. A když nejsi dostatečně silný, a zase tam budeš, a zase do toho spadneš. Musíš udělat jednu zásadní věc. Přerušit tyto vztahy. Přeruš to. S kým se stýkáš, takový budeš. Kam chodíš, takový budeš. Aktivně odolávej satanovi a všemu, co chce, aby si dělal. Odmítej jeho vliv. Pod se mnou Jakub 4:7. Můžu? Proto se podřizujte Bohu. Proti ďáblu se vzepřete a uteče od vás. Ty nesmíš dovolit jeho vliv, aby padl na tvůj život. Víš, my někdy děláme jeho věci, aniž bychom si toho byli vědomi. Ten jeho vliv tak působí na náš život, že my to dovolíme, aniž bychom si toho byli vědomi. Ne, Boží slovo říká, vzepřete se ďáblu a on od vás musí utéct. Ty
nemůžeš dělat to, co on chce. Ty se nepodřízej jeho vlivu. Ten svět má vliv. Má vliv. Odvádí tě od cesty Boží. Dává určité myšlenky. Nabízí určité věci. Má vliv tento svět. Ale já nechci vnímat ten jeho vliv, ani ho nebudu přijímat. Já jsem sepsu ďábla. Já se postavím mu čelem a řeknu ve jménu Ježíš, Pane, nemáš tady co dělat. U mě doma nejsi vítaný. V mé mysli nemáš co dělat. Já už jsem to minule říkal a řeknu to znovu. Víš o tom, že Satan se nedostane do tvojí mysle? On ti vkládá myšlenky, ale do mysle se nedostane. Do mysle se může dostat jenom Bůh. A proto to zkouší všelijakýma myšlenkama, všelijakýma věcma, abys to pustil do své mysle a pak do svého srdce a do skutku. Ale ty a já se musíš zepřít. Ty musíš říct ne. Nebudu žít tak, jak svět chce. Nebudu dělat to, co po mně chtějí. Budu dělat to, co Bůh chce. Budu žít život v plnosti ducha. Musíš odolávat těm věcem. My nemůžeme podléhat. Satan přinese určité věci a my budeme podléhat. Ne! Satan chce, aby se strápil. Satan chce, aby tě to bolelo. Satan chce, aby se byl zničený. A Satan tě chce zabít. Satan chce, aby si nechodil do církve. To Satan dává myšlenku tomuto světu. A na co bychom chodili, však Bůh je aj doma. Ale tak jsou tam sami falešní. Nárokom poženíme a přitom nechtějí mě tady. Nárokom poženíme a jenom co zavřu, už nebudou pomlouvat. Chci ti říct, jestli máš tuhle mysl, tak si pamatuj jedno. Tohle není z Boha, to je od Satana. A teď mě poslouchej ještě líp. I ty, co si tam na tom videu. Jakmile si začneš litovat, že tě nikdo nemá rád, že tě nechtějí, pozor, sebelítost rovná se píka. Jsi pyšný a ani o tom nevíš. Nebo možná víš, ale schováváš to. Proč chodíš do církve? Zapříš na mě něco. Proč chodíš do církve, Štefane? Chodíš pro církve, protože jsi starší sboru? Aby měl vztah s Bohem. Aby si měl pevnější vztah? Radku, proč chodíš do církve? Aby si se uzdravil? Tomáši, proč chodíš do církve? Za Pánem? Aby si rostla, tak je cíkáme 2 metry tělo. Já vím, si dám legraci, Kejdovi. Aby jsme byli ve společenství. Aby si byla ve společenství. Já jsem se sem přišla na papa. Bokání salas. Přišla se najíst. Přišla za Pánem. Každý z vás něco řekl. Víš, kdo věří, že Bůh je tady? Amen. 3 lidi řekli amen. Amen. Kdo věří, že Bůh je tady? Amen. Jestliže není víra v tobě, divím se, co tady dělat. Bůh je tady? Je tady, Radko? Věříš tomu? Já nechci, aby někdo si to může myslet.
slova a výpočtu by tady jakože měl být, no. Haleluja. Věřící člověk ví, že tam, kde jsou 2-3 mojou meny, já jsem uprostřed vás. Poslouchej dobře, cítíte pomazání. Když říkám, že Bůh je tady, cítím pomazání. A víš, co to znamená? Že Bůh se přiznává, jsem tady. Když on je tady, jak je možný, že ty moji hynotele? Když on je tady, si jak kdyby si nežil. Ano, možná jsem přišel bez života, ale keď on je tu, on je zdrojem života. Možná jsem smutný, možná nemám radost, protože, ale keď on je tady, on je zdrojem radosti. Ty musíš čerpat z něj, ty musíš brát z něj. Ty nečekej na člověka. Bůh už je tady. Boží království je mezi vámi. O Pane, a kdy to přijde? Hej, už je tady. Probud se, kdo spíš a zazází ti Kristus. Na co čekáš? Až přijde nějaký vítr? Až přijdou zimomravky? Až tady budeme opadávat? Hej, Bůh už je tady. On cítí, jak se tady prochází. Aleluja. Wow. Nenech se ovládat čokalem, tím šišákem, tím lelencem. Ano, má moc Satan. Nebudu říkat, že nemá moc. Má vliv. Ale ten, co je v tobě, je mocnější. Silnější. On může mít moc, on může mít vliv, ale to, co je ve mně, mi dává sílu a moc mu šlapat po hlavě. Víš, co znamená Satanovi šlapat po hlavě? Že mu šlapeš po jeho skutcích, šlapeš mu po jeho mysli, šlapeš mu po jeho systému, šlapeš po jeho věci, šlapej mu na hlavu. Ne tvoje systémy, ne tvoje věci, ne tvoje mysl, já můj Bůh, o, my jdeme do Božího království a nikdo a nic nás nezastaví. Protože ten, co stvořil nebo a zem, je se mnou. A když on je se mnou, ať se lelenc znamená nezvolá. Takový lelenc nemůže mít sílu. Nadarmo nemám 120 kg. Nemá sílu. Nemůže mít sílu. Však Bůh je ve mně. Dost, já nemusím je dál. Boží podstata je ve mně. Něco božského je ve mně a v tobě. Člověk to neumí ani říct slovami. Ale to musí žít, to druhý musí vidět, že ta božskost, ta moc je ve mně, je v tobě. Já se nedivím, že Petr s Janem, když se procházeli, sílu zdravoval. Božskost byla v nich. Rozumíš mi, alebo ne? Jo, nebo jo? Pojď se mnou do Efeským 6, 10, 18. Kdo má Biblii? Nikoho nič. Kdo má Biblii? Kdo má Biblii? Zvedni ruku, kdo má Má Biblii, please. telefon, ne Biblii. Telefon se vyvíjí a už Bible není. Kde máš Biblii?
Bible, hej? Jak můžeš chodit bez Bible? Ty už si jak Adam, to ona za to může. Nesi ty hlava svojej domácnosti? Nemal by si ty zobrať toto do ruky? Toto je cigánsky národ. Odajuj, keď čas. Nech sa mi Biblia vezme. Okele. Lexikon kouzlo. Verasav, smejú sa, ale pravda je tá, že to je pláč. Jak môže chodiť křesťan bez Bible? Co říká Boží slovo? Bez Božího slova si nahý. Môžu něco ešte? To slovo Boží tě obléká. To slovo Boží tě obléká do Boží systém. To slovo Boží tě obléká do Boží ochrany. Já se nedivím potom, že odpadáváš. Já se ani nedivím, že potom si smutný a odpere z tele. Je kurkovávec, ale kurkový mám dát. Nemáš to, co tě obléká. Nemáš to, co tě posiluje. Jsi duchovně nahý. A když jsi duchovně nahý, Satan přijde a bude tě ničit. Když máš tohle, máš ochranu Boží. Když to nemáš, přijde vrok a sežere tě. Bude tě chtít sežrat. Ale on není ozbrojený. On není v ochraně. Aká naša je džáv. A teraz on přijde. Slyšel jsem kázeň. Penaf. A co? Řekl to. Slyšel jsem jednu kázeň. Víš, co se tam káže? Duch svatý vyvedl Ježíše na poušť. Mám tvoje amen? A když byl v plnosti Ducha Svatého, přišel Satan a pokoušel. Je to pravda? Amen. Proč říkáš amen, když to pravda není? Neznáš slovo Boží. A přesně tam, jak on to ten člověk kázal, savore amen. Neznáš slovo Boží. Nemají Biblii. Nejsou oblečeni do systému Božího. Boží slovo říká, ano, byl vymeden Duchem Svatým 40 dní a 40 nocí a když byl vyčerpán a hladový, tehdy přišel Satan. Satan nikdy nepřijde, když jsi plná moci. Však ta moc ho tobě nepustí. Ale když jsi na dně slabý, tehdy přijde. Máš hlad? Jsi syn Boží. Učil z těchto kamenů chleby. Proč chtěl chleby? Proč mu nabízel chleby? Bo Ježíš byl v bokalu. Měl hlad, byl 40 dní a nocí tam byl vyčerpaný už. A když nemáš tohleto, nejsi v tom systému oblečený, nemáš to na sobě, jsi slabý, tehdy přijde čungalo. A víš, co ti řekne? Ty jsi křesťan? A jaký křesťan? Ty nejsi hoden se nazývat křesťanom. Srské, gadakeres. To samo křesťano sám. To jim přichází Satan, říká. Protože a víš, co řekne? Protože kdyby si byl, slovo Boží říká toto. A ty, čo čas, opravdu. Má napíjalo, zbytočně. Zbytečně, co budu chodit, tak přijdu domů a koškerala. Byl Ježíš s 12 učeníkama? Jak dlouho s nima byl? Boží slovo říká, že asi 3,5 roku. A teď mi poslouchej dobře. Oni s ním spali, jedli, chodili, viděli, slyšeli.
chodím? Ano nebo ano? Amen. A oni co udělali? Zbytečně, co s ním chodíme. Furt nám to nefunguje. Furt nejsme dobrý. Jazet, ať si najde lepší. Řekli tohle oni? Petrovi, když řekl Satan, odstup. Já tam Petr, já už nejsem hoden. Zapsal jsem Ježíši. Já už nebudu chodit. A já bych i tak nebyl. No a kdo mu to dal? Bůh mu to dal. Tohle uvažování přišlo z Boha? Ne. Tohle uvažování přišlo od Satana. A kdy? No když byl naklý. Když byl slabý Petr. A když to bylo nejsmutnější, nestačilo to, že Petr už nechtěl chodit po Boží cestě, ale ještě se mu stáhnou zbylých 11. Tak jdeme s tebou, no tak co už? A šli chytat zase ryby. Kde Ježíš byl na břehu a peče rybičku, on už má rybu. On už má rybu. On už má rybu. Ještě jednou to řeknu. On už má rybu. Tou rybou seš ty a já. On už má rybu. Tou rybou seš ty a já. Hej, on už má na oheň. On ji peče. Vysadil na oheň Boží církev. Spaluje všechno nečisté. Všechno nečisté, on to tam pálil. A Petr přišel znova čistý. A proto mu řekl, běž a pás svoje ovce. A jestli ty a já jsme tou rybičkou na tom ohni a Ježíš se tak točí, jednou zleva doprava, zleva doprava, zprava doleva. Ono to bolí, ono to bálí, ale dovol, ať se propálí veškerá špína, která je v nás. On ví, jak dlouho tě má udržet na tom ohni. On ví, jak dlouho, aby se ta ryba nepřipálila a neskazila se. A když už je vyndá z toho ohně, teprve tehdy je k nakousnutí ta ryba. Teprve potom ta ryba udělá to, na co byla chycená, aby nasytila člověka. A když už budeš dobře připravený, potom uděláš to, na co tě Bůh připravoval, možná roky, možná měsíce, ale pak budeš připravená ryba, aby si chytla druhou rybu. Kdo rodí ovce? Ne, pastor. Kdo rodí ovce? Ovce rodí ovce. Co jako přemýšlíš? Což tam chtěl najít? Něco jako nějaký kouzlo? Ovce rodí ovce. Koza rodí kozu. Kráva rodí krávu. Osel rodí osla. Se směš, ale já mám důvod, proč to říkám. Je tady někdo ovce? Dvě ovečky se rozhodly. Tak zbytek je kozel? Nebo kráva? Rodíš to budeš robit. Ako rodíš, tak robíš. Co rodí dnes? Jestliže jsi ovečka, tak ovečka má rodit ovci. Tak je. Jestliže jsi osel, tak osel bude rodit osla. Tak. Chápeš mě? A jestliže jsi koza, tak budeš rodit kozu. Jako z kozy se nenarodí nikdy ovce. Neexistuje, koza vždycky porodí kozu. Tak. Jenom ovce může porodit ovce. Chápeš mě? Osel se říká, že je hloupý, ne? Jsi hloupý jako osel. Jsi tupý jak kozel. My nebudeme rodit kozly ani osly. Ovečka bude rodit ovečku. Amen, amen.
Mám tvoje amen? Radku, co budeš rodit? Ovečku? Já vím, že kráva má stejky, rib steak, T-bone steak. Já rád stejky, ale ovečka je lepší. Rodme to, co rodit máš. Amen? Můžu ještě trošku? No, akorát hodinka, stačí. Marku, máš Biblii? Přečti Efeským 6, 10, 18. Efeským 6, 6. kapitola, 10 až 18. 8 veršíků, až budeme končit. Tak já to přečtu, můžu, bo budeme hledat do rána. Efeským 6, 10 až 18. Můžu? Chci, aby, už to zavři tu Biblii, ale zavři to, zbytečně. To ne, to už zavři. Teraz už není čas, aby si hledal, teraz už je čas, aby si počúval. Já si to vidím. A tak hledejte svou sílu v Pánu, v jeho všemohoucnosti. Oblečte se do plné výzbroje Boží, abyste mohl čelit ďáblovým nástrahám. Vedeme přece zápas ne proti nějaké obyčejné lidské moci, ale proti knížatům a mocnostem, proti těm, kteří mají svou říši tmy v tomto světě. Proti zlým duchům v ovzduší. Proto vezměte na sebe plnou Boží výzbroj. Jen tak budete moci odolat, až bude zlé. Všecko překonat a obstát. Stůjte tedy pevně, opásaný kolem beder pravdy, oblečený pancířem spravedlnosti, obutí odhodlanosti, jakou dává evangelium pokoje. Vždy se hned chraňte vírou jako štítem, tak budete moci uhasit všechny ohnivé střely zlého ducha. Vezměte také přilbu spásy a meč ducha, to je slovo Boží. Při každé příležitosti proste a modlete se, jak to vnuká duch. Buďte v tom dělí a vytrvale se modlete za všechny křesťany. Povedz se mnou. Amen. Co máš být oblečený? Božou výzbroj, Proč? aby jsme obstáli. Aby si obstál, když přijde den zlý. To znamená, možná dneska máš dobrý den. Nikomu nepřeju zlý den, ale přijde nějaký den, kdy nebude dobrý, ale bude zlý. A aby si obstál v tom dnu, potřebuješ mít Boží výzbroj. Amen. Potřebuješ mít to, do čeho tě obléká Ježíš. Neoblékej se sám do svých věcí. Bůh nám dává, do čeho se máme obléknout, aby jsme dokázali obstát v den zlý. Pochopil jsi mě? Amen. My jako Ježíšovi následovníci potřebujeme žít tak, jak slovo Boží nám radí.
musíme převáhat nepřítele a žít vítězně v každé oblasti našeho života. Ty musíš vítězit v každé oblasti. Nejenom v tomhle. A kada jo, to ještě, tam ještě dojdu. Tak ty tam dojdeš. Můžu ještě něco silného, než ukončím kázeň? Když víš o té slabosti, teď to poslouchej dobře. Ty o ní víš a dáváš si tam pokočku, to tam dojdu. Nikdy tam nedojdeš. Vážně. Furt budeš dávat na bok a nikdy tam nedojdeš. Když víš o té své slabosti, teď na ně musíš pracovat. Ne potom. To přijde čas, ještě nejsi tak silná, šlo a nikdy tam nedojdeš. Přijdou roky a za 10 let budeš padat furt na stejných věcech. A furt tě budeme zvedat na těch stejných věcech. Tak je. Ježíš nesl kříž celého světa. Mám tvoje amen? A když poprvé upadl, viděl jsi film? Tam je to hezky ukázali. Někdo přišel a chtěl mu dát nápít. Je to tak? Upadl Ježíš. Proč upadl? Co mu chtělo? Nevládal už. Síla docházela. Yes. Upadl. A přinesli mu vodu. Chtěli mu dát nápít. Někdy padáme, nebo nemáme dostatek vody. Padáme, protože není dostatek vody. Víš, co je ta voda? Duch svatý. To, co jsem řekl na začátku, tím ji skončil. Ty musíš být v plnosti Ducha Svatého. On tě furt bude postavovat. On tě bude hnát dopředu. On tě bude posilňovat. Ale ty, když nebudeš v tom, budeš vyčerpaný s vámi. On bere havarka. Ale znovu stál Ježíš. Je to tak? A šel kus dál. A znova spadl. A tam už mu fakt docházela síla. A římští vojáci udělali něco. Řekli Šimonovi z Kyreny, poručili mu, jdi a pomož mu. Už jsi se někdy zamyslel nad Šimonem? Protože slovo Boží říká, on mu nechtěli pomoct. On byl donucený. Jak mu bylo asi? Co se mu honilo v hlavě? Ty teď mě uvidí s ním, budou o mě si myslet, že ani jména jsou vláč. Víš, někdy potřebujeme bratra, aby nás přišel pozbudit. Aby nám přines tu sílu, aby jsme znova dokázali zvednout ten náš kříž. Ale někdy ten bratr nebo sestra nechce jít, bo si třeba udělal nějaký hřích. A ještě já tam půjdu, aby oni viděli, že já jsem s ním. To, co si udělal, si s ním, to je jeho věc. A na co mám jít já? Víš, my jsme hodně jak Šimon z Kyreny. Málo kdo chce jim pomoct druhému. Ani on nechtěl jít. On a furt jenom já mám chodit dítě. Co několik je tady lidí, to oni. To furt jenom já. Jo, ty. Tobě se poručil, druhá věc. No a pak znovu spadl Ježíš.
I když s ním byl ten Šimon z Kyreny. A oni ho ještě bičovali, Ježiš. A Šimon z Kyreny to už nevydržel. Už něco silného. A zazval dost! Dost, už přestaňte ho bičovat! Chcete, aby jsme došli na Golgotu? Jak tam dojdeme, když ho budete furt bičovat? Kdykoliv cesty ještě před náma. Mlátíte ho za to, aby došel, ale jak tam dojde, když ho furt budete být? Nebičujme jeden druhého. Kolik cesty ještě je před náma? My nejdeme na Golgotu, máme čas do Božího královstva. Nevím, kolik ještě cesty je před náma, ale my jedno, přestaňme bičovat jeden druhého. Jak tam potom ty lidi dojdou? My je nemáme bičovat, my na ně nemáme ukazovat, my máme jít a zvednout jim kříž. Postaňte, Šimonové, pojďme zvedat kříže, pojďme pomáhat lidu, nech to lid povstane, nech národy povstanou. Buď ten, o kterého se druhý může opřít. Buď ten, ke kterému může přijít a vylet si srdce. A ty nebudeš chodit a roznášet, ale ty se budeš doma v komůrce samý modlit. A budeš mu žehnat vítězství. Budeš povolávat svatost za vítězství do jeho života. Takový lidi potřebujeme. Takový lidi potřebuje Bůh. Pochopil jsi aspoň trošku, jak vést vítězný křesťanský život? Sjedl si aspoň trošku? Jestli ne, tak asi si jedl někde jinde. Že tohle řeknu a končím. Pastore, slyšel jsem kázeň, no ale to byla na úrovni kázeň. Pastore, viděl jsem video, ale to bylo požehnané. A dneska dneska jsem. A dneska si kde, prosím tě? Tady není požehnaný. Tady je jiný Ježíš. No, ima chaljal. Už si jedlo, ty už si plný. Můžu něco silného? Na co potom tady vaříme? Když ty jdeš úplně někde jinde. Bůh připravuje správný pokrm pro těba, ale tu cházá venku. Víš, kolik to stojí umlejt? Víš, co to stojí uvařit dobré jídlo? Správný pokrm? A ty chodíš žít někam jinam. Pak se nedivím, že ani nepřijdeš. Čálo sám. Plný jsi. Ale čeho? Kdyby jsi byl tak plný ducha, jak jsi mi to vykládal, tak si tady. Potom to tvoje wow není budování, ale pohoření. Potom to tvoje wow, to bylo požehnání, není budování, ale pohoření. Jestliže to bylo budování, kajsal. Kde jsi? Adam, kde jsi? Bůh tě stejně vidí. Pozná i tvůj úmysl, i stav tvého srdce. On to pozná. Ale jedno vím. Nutit člověka nemůžeš. Dávat za vlasy můžu svoji ženu jenom. Co děláš takhle?
Ani svoji ženu nemůžeš. Ale tam aspoň trošku umíš, víš, jak zažiješ toto, tamto, už to funguje. Ale ne, proč to mluvím? Na každého z nás je to rozhodnutí. Jak se rozhodneš? Žít opravdový křesťanský vítězný život? Ze vším všudy? A nebo budeme jednou áno, jednou ne? To je na nás. To je na každého z vás. Jak se rozhodneš? Rozhodl jsi se pro Krista? Zvedni ruku ten, který se rozhodl pro Krista. Uvidíme, co budeš dělat. Uvidíme, co v týdnu budeš dělat. Uvidíme se možná v sobotu a možná taky ne. Víš co, už mi bolí hlava někdy z toho. Postarej v sobotu, už přijdu. Na 100%, pastor. V sobotu jsem tam. Tady nejde o to, aby jsme měli plnou církev. Já nevím, to ti lidi pochopí. Mně nejde o to, aby tady bylo narváno. Mně jde o to, aby ten člověk byl zbolen. A vím, že ty jsi tady, tak aspoň ty 2-3 hodinky jsi zbolen. Já nevím, co děláš celý den, já nejsem Bůh, já nemám oči. Ale když vím, že jsi tady, tak vím, že ty 2-3 hodinky Bůh tady je. A když si něco pokašlal v tom týdnu, já věřím, že Bůh tady je, Bůh to může snít. Proto ti tahal sem, aby Bůh se ti tady dotkl, aby něco se zlomilo, něco se změnilo a potom možná vyjdeš ty do věci a budeš jiný. A já budu se radovat doma, haleluja, Bůh tam byl a on je jiný. O tom to je. A o tom to je. Ještě jsem zapomněl říct, dneska se vyzbíralo 150 liber. Dej slávu Bohu. No, mám to vodu. Jdu do vody, mám akorát. Není, kdo si myslí, že máme, jo, to je pro mě. Žehnám ti to, pastor. Není to pro mě. To je pro vás. Amen. Aby jsme se měli kde scházet. Bylo na mikrofony. Aby jsme měli kde sedět. Aby bylo teplo. Hlavně o málo. A šel. A když nebudeš mít co jíst, vezmeme z těch peněz a dáme ti. To se nedává mně, to dáváš sám sobě. Na další čas. To je jako saving. Saturna Ela, Madara, Cinava Tuke Maro. Získal si dnes něco? Štefane? Jsem rád. I já jsem získal. To, co jsem měl, jsem vám dal. To, co nemám, vám dát nemůžu. Jenom to, co mám. To znamená, dal jsem to, co jsem měl, a teď musím jít načerpat to, co nemám. Jsem rád a děkuju Bohu za jeho milost, že jsme tady dneska mohli být spolu vážně. Jsou tady lidi, kteří jsem už dlouho neviděl. Už dlouho jsem neviděl. A vidím, jak svět funguje. Ale jsem rád, že jsem viděl. A věřím, že příště nás bude trošku víc. Je to zvláštní. Všechno je možné. Jsi dobrý,